Jak já říkám, už včera bylo pozdě, takže čím dřív, tím líp, protože od 25. roku vlastně produkce kolagenu klesá a stejně to jednou na sobě pocítíte. Takže buďte chytré a začněte co nejdřív. Kdybych se mohla vrátit zpátky, tak bych řekla, Renato, každý den jeden sáček. To je všechno. Mých 5 minut klidu po ránu, když si uvařím kafe, dám si do toho jeden sáček Oslo Skin Lab a mám chvilinku prostě jenom pro sebe. Tak pravidelnost je pro mě absolutně zásadní, protože doplňky stravy buď berete každý den, anebo neberete vůbec. Zázraky se nedějou ze dne na den, prostě musíte vytrvat. Pro mě jsou docela zásadní klinické studie, takže u kolagenu Oslo Skin Lab vím přesně, co je v každém sáčku. V dnešní době je takové množství doplňků stravy, že se v tom člověk ztrácí. Ale pokud má kvalitní data, tak vím, co si každý den dávám. Nejradši si ho přidávám do ranního kapučínka a miluju na tom, že nemá žádnou chuť, takže mi to vlastně jako neovlivní tu chuť té kávy. No hlavně to prostě nevzdávat, musíme na sebe pořád makat. Ano, stárneme, prostě to čeká každýho z nás, ale musíme každý den pro to něco udělat, aby jsme vypadali třeba trošku líp, aby se to trošku zpomalilo a aby ty naše vrásky byly prostě hezký a nebyly zbytečně moc výrazný. Už ho užívám tolik let, že si vlastně jako bez toho nedokážu představit ráno. Líbí se mi, jak je to prostě pěkně nasáčkovaný, takže víš přesně, kolik si toho máš dát. Nemá to žádnou pachuť, příchuť a hlavně to má klinické studie, takže přesně vím, co do sebe dávám. Mám pocit, že snad celý život, ale je to pouze 6 let.